Milí přátelé, bratři a sestry, vy, kteří jste zde i vy, kteří nás sledujete přes internet, zdravím vás o čtvrtou postní neděli. Je to neděle, která nese nádherný název Letare, což znamená radujte se, raduj se. Já vás na úvod těchto bohoslužeb zdravím apoštolským pozdravem. Milost vám a pokoj. Milost vám a pokoj dalekým i blízkým. Poslyšme na úvod těchto bohoslužeb píseň postní 331. první sloku. Žalm téhleté neděle zní raduj se Jeruzaléme, Sione. Můžeme říct raduj se také církev a raduj se, milí zbore. A prosím, posaďte se a poslyšme druhou píseň. Téhleté neděle z hlubokosti volám k tobě, je to píseň, která už je v tom provedení nového evangelického zpěvníku. Z hlubokosti volám k tobě. Za lehké zmatení. V postní době musí být člověk připraven na změnu, tak původně připravená píseň se proměnila v jinou. Ale je to krásná píseň, zopakovali jsme si ji z minulé neděle. Zvu vás k modlitbě, prosím, abyste povstali. Hospodine náš Pane, každý z nás prožívá tu dnešní situaci jinak po svém a přesto jsme všichni ve stejné situaci. Ale ty ji chceš proměnit. Ty právě do těch našich životů, do té naší dnešní situace
říkáš: raduj se. Raduj se, člověče. Raduj se ty. Každý jednotlivý člověk, raduj se, byť k radosti třeba není daleko. Zveš nás k radosti, která není tou bezprostřední, takovou tou radostí z toho, že se něco podařilo, že něco úžasného. Zveš nás k radosti, která je hlubší, která není prvoplánová, která je statečná, která dokáže vidět dál než jen to, co je vidět právě teď a tady. Vidí k těm velikonočním svátkům, k tomu, co se při nich stalo. A tak tě prosíme, abys nás právě tuhletu neděli oslovil, abys nám dodal radost, abys nás upokojil a obrnil proti všemu zlému. Amen. Posaďte se, prosím. Ještě jednou vás všichni vítám a rád bych vám teď ukázal jeden obrázek, je-li to možné. Doufám, že ho vidíte. Já se pokusím ho malinko vysvětlit, proč tady vlastně je. Týká se slova pro děti a zároveň se týká i kázání. Doufám, že všechno v pořádku po technické stránce. Je to, nevíme, ale tak hurá, dobrý. Píše nám v chatu, je slyšet a vidět. Bezvadně. Jo, poprosím Ondru, jestli by nám to dal na hlavní, přesně tak, připnout na... Tak, děkuju. Výborně, teď se vidím sám v sebe ve velmi dobrém světle a zároveň vidím i ten obrázek, což je perfektní. Obrázek, který bych chtěl ukázat dětem, a taky zároveň dospělým, protože propojí slovo pro děti i kázání. Děti mají připravenou nedělku, opět je připraveno video, tentokrát je trošku delší, a je to příběh, ten Jakubovský, který je malinko opakování toho, co jste slyšeli minule při bohoslužbách, ale trošku to rozvíjí. A i ten Jakub vlastně jako ten tatínek na tom obrázku zasazuje takovou sazeničku víry, která pak nějak bude třeba růst dál. Na tom obrázku vidíte tatínka se synem, kteří společně zalévají sazenici stromu, a ten táta tomu klukovi říká: synu, jednoho dne to oceníš. A ten kluk asi se tak dívá, říká: co ocením, to nevím, zatím nevím, co to ten táta na mě, co mi to vlastně říká, co to na mě zkouší. Ale když potom ten kluk vyroste a stane se sám tátou, tak najednou i ten strom už není sazenicí, ale je velkým, vyrostl. A nejenom, že dává stín skrze tu korunu, ale je možné na ní zavesit houpačku a on sám se svým dítětem, se svou dcerou je a tak trošku na dálku děkuje, pochopil to. Čas je v tomto smyslu důležitým. Dává perspektivu, dává budoucnost, dává možnost něco do něj zasadit a to vyroste. I o tom bude jednak nedělka, ale také kázání. Já bych poprosil o první čtení, které je v proroctví Izajášově v 54. kapitole. Čtení z Písma svatého. Na maličký okamžik jsem tě opustil, avšak shromáždím tě v převelikém slitování. V návalu rozlícení skryl jsem před tebou na okamžik svoji tvář, však ve věčném milosrdenství jsem se nad tebou slitoval, pravý Hospodin, tvůj vykupitel. Je to pro mě jako za dnu Noého, kdy jsem se přísahou zavázal, že už nikdy vody Noého zemi nezatopí. Právě tak jsem se přísežně odřekl rozlícení i pohrůžek vůči tobě. I kdyby ustoupily hory a pohnuly se pahorky, moje milosrdenství od tebe neustoupí a smlouva mého pokoje se nepohne,
pravý Hospodin, tvůj slitovník. Tolik je čtení z Písma svatého. My bychom teď měli slyšet píseň Svíta, 148. Kdo na kolenou klečí, vídá dál. Týká se toho čtení, vlastně i toho prvního a i toho čtení, které uslyšíte po písni. Doufejme, že tato píseň teďkon zazní správně. Jo. Základem kázání jsou slova z Janova evangelia z 12. kapitoly, verše 17. až 24. Je to trošku delší text, klidně můžete zůstat sedět. Ježíš, nebo respektive evangelista Jan, vypráví o tomto Ježíšově dnu takto. Zástup, který byl s ním, když vyvolal Lazara z hrobu, vzkřísil ho z mrtvých, vydával o tom svědectví. Proto Ježíše také přišlo uvítat množství lidu, neboť slyšeli, že učinil toto znamení. Farizeové si řekli, vidíte, že nic nezmůžete. Celý svět se dal za ním. Někteří z poutníků, kteří se přišli o svátcích klánět Hospodinu, byli Řekové. Ti přistoupili k Filipovi, který byl z Betsaidy v Galileji, a prosili ho, pane, rádi bychom spatřili Ježíše. Filip šel a řekl to Ondřejovi. Ondřej a Filip to šli říct Ježíšovi. Ježíš jim ale odpověděl, přišla hodina, aby byl oslaven syn člověka. Amen, amen, pravím vám, jestliže pšeničné zrno nepadne do země a nezemře, zůstane samo. Zemřeli však, vydá mnohý užitek. Kdo miluje svůj život, ztratí jej. Kdo nenávidí svůj život v tomto světě, uchrání jej pro život věčný. Kdo mě chce sloužit, ať mě následuje. A kde jsem já, tam bude i můj otec.
Tam bude i můj služebník. Kdo mě slouží, dojde cti od Otce. Takový je základ toho dnešního kázání. Společně s Jiřím Šamšou jsme opět přemýšleli nad tímto textem a předávám vám plody naší společné práce. Vzpomenete-li ještě na ten obrázek, který jsem vám ukazoval s tím stromem, nebo respektive s tou sazenicí a pak s tím stromem, tak co je vidět na tom prvním obrázku? Zrnko, sazenice. A co ještě není vidět, když se podíváme na to zrno? Co ještě není vidět? Není vidět klas? Není vidět třeba ta radost, když z těch klasů se udělá mouka a z mouky chleba? A když z toho chleba se stane společná hostina a všichni ten chleba společně jí? To, když se podíváme na zrno, není vidět. Na tom druhém obrázku je, nebo na tom obrázku je sazenička. A nic moc dalšího vidět není. Kluk neví, co s tím, proč to ten táta sází. Možná mu to hlava nebere. Co tady ještě není vidět? Houpačka na větvi, radost dcerky, toho již nyní dospělého syna. To je ten druhý obrázek. Jsme na začátku a budoucnost je teprve před námi. To říká ta sazenička. To ale říká i ten druhý obrázek, který sám rozbíhá další generaci. Příběh, který jsme slyšeli, ten evangelijní, nás zavádí do Jeruzaléma. Proudí tam davy lidí, jsme před Velikonocemi, oni, ti poutníci, Ježíš, učedníci i my sami, jsme také před Velikonocemi. A do Jeruzaléma proudí davy lidí, poutníci zdaleka, z Řecka, nebo spíš z míst, kde se mluví řecky, tehdejší svět byl helénský, ve spoustě velkých městech byla řečtina na prvním místě a sami i Židé někteří přijímali řečtinu a byl to jejich hlavní jazyk. Tihleti poutníci, kteří přicházejí oslavit svátky v Jeruzalémě, bohabojní, helenizovaní Židé, či prostě bohabojní, kteří uvěřili v Pána Boha, se dozví, že v Jeruzalémě je i Ježíš. Prostě je tam. Doslechli se něco o něm. Prý vzkřísil z mrtvých Lazara. Co si pod tím představovali, úplně nevíme. Asi to, že prostě najednou někdo ožil. A tak byli zvědaví. To bychom byli asi taky, kdybychom slyšeli, že někdo ve městě, kam právě jdeme, je člověk, který oživil někoho mrtvého. Byli bychom zvědaví. Chtěli bychom ho vidět na vlastní oči, přesvědčit se na vlastní oči, jaký je ten člověk? Co je zač? Chtějí ho vidět. Místo něj ale potkají Filipa, prostě učedníka, který možná jde kolem, a říkají ho, ty jsi od něj, ty jsi z jeho kruhu. Chceme mluvit s tvým mistrem. No, protože Filip je řecké jméno a uvádí se, nebo je možné dedukovat, že Filip je, jim rozumí, je helenizovaným Židem, tak jim řekne, dobrá, odpovím řecky, dobrá, zjistím, jak mé konexe fungují, zjistím, jestli tě mistr přijme, nebo jestli vás mistr přijme. A Filip jde, potká Ondřeje, řekne mu to a jdou spolu s Ondřejem k Ježíšovi. A říkají mu, potkali jsme poutníky, Ježíši, chtějí tě vidět. Jenomže, a tady je takový zvláštní rys toho příběhu, nevím, jestli to bylo zřetelné, jestli jsem to dobře jakoby intonačně zvládl, vyjádřil, ale Ježíš dělá, jakoby je vůbec neslyšel. Jakoby ten jejich, ta jejich informace, někdo tě chce vidět, jakoby ten Ježíš prostě to
nebral vážně. Místo toho prostě přesměruje tu jejich pozornost úplně k jinému tématu. Neběží, jo, jasně, to je skvělý, další prostě followři, další následovníci přicházejí, vůbec tohle to neřeší. Naopak jim řekne těm učedníkům Filipovi a Ondřejovi, přišla hodina. Přišla hodina, aby byl oslaven syn člověka. Amen, amen, pravím vám, jestliže pšeničné zrno nepadne do země a nezemře, zůstane samo. Zemřeli však, vydá mnohý užitek. To je vlastně podivná oslava, že? Když říká Ježíš, syn člověka bude oslaven, aby byl oslaven. To je divná oslava. Radost, kterou běžně na oslavě zažíváme, tady zní nějak trpce. Syn člověka má být oslaven, přišla hodina, čas příhodný. Kdyby to slyšeli ti poutníci, tak se zaradují a říkají, to je ono, už je to tady, jsme na konci, do chrámu už nemusíme. Čas příhodný. Ale Ježíš říká, ne, já sice dělám ty zázraky, jako třeba vzkříšení Lazara a další, ale já jsem ještě nedozrál v ten klas. Já jsem, milí přátelé, zatím to zrnko. Musím zemřít. Radost a oslava, která má poznat bolest, co to je za oslavu? Zrno, které musí křupnout, prasknout, rozpadnout se, aby mohl vyrůst ten zelený klíček a pak z něj celá rostlina, či dokonce strom. Ježíš nabízí právě tuhle odpověď na touhu těch poutníků, kteří ho chtějí vidět. Kteří chtějí vidět nejspíš další zázrak. Vždyť, kolik Ježíš uzdravil lidí. Kolik litrů, hektolitrů rozmnožil vína. Kolik chlebů na té hoře učinil, takže se 5 000 lidí najedlo, ještě víc. Co všecko udělal? Stal se slavným, pozornost přitahujícím. Ježíš se do téhleté oslavy, do tohohletoho předporozumění, téhleté nálady poutníků nechce dostat, nechce se do té jejich představy o oslavě zajmout, zaklít. Nechce naplnit jejich očividně jakoby nevyzrálé představy o tom, co je Boží království. Poutníci viděli zázraky a chtějí je vidět i nyní. A tak se možná ptáme, co je zázrak? Co je zázrak? Něco úžasného, něco, kdy nám poskočí celý svět, my v něm, nečekaná transformace, změna stavu, začátek něčeho nového, radikální zlepšení, spousta uzdravení a tak dále. Ale podle Ježíše to není to hlavní. Je to důležité, ale není to to hlavní. Zázrak je vlastně teprve jenom to zrnko, jenom ten kousek, jenom část, jenom něco, co teprve má vyrůst, co má vydat své plody. Zázraky nás jakoby zvou k něčemu komplexnějšímu, něčemu většímu, k Božímu království, které se skládá ze zázraků, ale také jen ze zdánlivě obyčejných dějů, ze zázraků a z obyčejnosti vzniká Boží království. To je ten zázrak, kterému chce Ježíš ukázat jako první. Ale tam ještě to, co udělal, nedozrálo. Ježíš jim vlastně říká, ne to, co je teď vidět.
ale to, co může vyrůst, to, co se může stát. Ne Ježíš jako zázračný chlapík, který nám co nevidět zařídí krásný nový svět, ale Ježíš, který má zmizet z očí, ztratit se v zemi, aby něco mohlo vyrůst, aby z toho něco mohlo vyrůst. Jenomže co to má vyrůst? Jak to poznáme? Jak si to představit? Stačí nám jenom, no to bude Boží království. Musíme si přiznat, že vlastně moc nevíme, co si konkrétně představit před Božím královstvím. Známe spoustu podobenství, spoustu příběhů. Víme zhruba, že tam bude dobře, krásně, bude tam oslava, radost. Ale jak to konkrétně proživuje, prosicuje, vede, kudy vede Boží království naším životem a kam nás táhne, to přesně nevíme. Ježíš do těch představ i těch poutníků, i těch našich říká velmi ostrou, tvrdou věc. Kdo miluje svůj život, ztratí jej. Kdo nenávidí svůj život v tomto světě, uchrání jej pro život věčný. Kdo mě chce sloužit, ať mě následuje, a kde jsem já, tam bude i můj služebník. Kdo mě slouží, dojde cti od Otce. To je vlastně strašlivá výpověď a je to něco, co nejenom zarazí, ale vlastně nás přivede k myšlence, jak teda vlastně Ježíš se dívá na život. Má vůbec rád? Má vůbec rád svůj vlastní život a životy ostatních, životy našich? Má rád Ježíš náš život? Když říká takovouhle věc, kdo jej ztratí, kdo nenávidí svůj život, dostane jej, nebo uchrání jej pro život věčný. Jakoby vlastní život nestál za lásku, ale za nenávist, jakoby bylo jedno, zda někdo umře či ne, když přece věčnost, to je cíl, to nás má zajímat, nic, co se děje tady. Jenomže vtip je v tom, že je to právě naopak. Že i v tomhletom verši, v těchto těch verších je paradox, obrovský paradox. Vždyť život je v Ježíšových očích nesmírně důležitý. Každý život je důležitý. Jinak by, kdyby se vydal, kdyby se daroval, no tak by přece nic neznamenal, nic nemohl udělat, neměl by žádnou váhu, kdyby to dání se v šanc zasadit se o něco, angažovat se o něco, kdyby tohle to nedávalo smysl, kdyby tohle to nepřinášelo něco víc, mnohý užitek. Ježíš počítá s životem a říká, bez života to nejde. Bez toho, aniž bychom ten náš život, ty naše životy nějak dali v šanc, dali v život, zasadili je do tohoto světa, nemělo by to žádnou váhu, to, co prožíváme, to, co se děje. Má-li být život životem skutečně živým, má mít taky svůj cíl. A to je ta věčnost. To je ta nebeská radost. To je ten výhled, ten cíl, můžeme říct. Ten pól, ke kterému se můžeme směřovat svým zrakem, svým životem a ovlivňovat a posilovat sami sebe, okolí, právě tuhletou perspektivu, tuhletou vírou. Právě ten náš život, to není žádná novinka, je v čase omezený. Náš život je zde konečný a po tu dobu má být život z něčeho živ. Starost o život, starost jak žít, žít dobře, komfortně, mít z čeho žít, to nám často zakrývá výhled k věčnosti. I ke skutečně prožité časnosti těch dnešních dnů. Aby se nám právě i ten náš pozemský život zjevil
v té důležitosti, v tom prostě, co je, jaký má být, tak nám Ježíš říká, zkuste ho jakoby ztratit z očí. Zkuste ho uzemnit, podzemnit. Přestaňte být zahledění do sebe, na své životy, ale podívat se před sebe. Nechte se vytáhnout tou boží akcí ven. Teď nemusíme myslet hned ven jakoby z domu, ale prostě ven ze sebe. Nechat se nasytit chlebem, který je upečen právě z tohohle toho pšeničného zrna jménem Ježíš, je chleba, který je chlebem života. Není to chlebem smrti. To chlebem života. Proto Ježíš říká a mluví o životě jako o něčem tak cenném, že když ho člověk ten svůj život nasadí pro něco, tak je to to nejvíc, co může udělat. To, že na království boží máme podíl, že je naší potravou, že můžeme zakoušet jeho plody ve svých životech, to znamená, že se také musíme ale něčeho vzdát. To je vlastně také pravidlo, které Ježíš před nás klade. K našemu přemýšlení, k tomu, co často zažíváme. Těm poutníkům a vlastně i nám říká, zkuste se jakoby vzdát přirozené touhy vidět, lnout k našemu životu, k našemu světu, k tomu, co je hmatatelné, tady při ruce. Jakoby Ježíš říkal, něco v nás musí obrazně řečeno umřít, aby mohlo něco nového začít růst. Někdy musím něco odložit, vyprázdnit ruce, vyndat věci z rukou, aby do ní mohl vzít nové. Tenhle ten obraz se mě ukázal. Ztratili jsme dočasně možnost pohybu, přineslo nám to něco. Ztratili jsme dočasně fyzický kontakt s lidmi, má i tohle nějaký pozitivní dopad, plody. My to teď nevíme. Hodně toho nevíme. Zrna padají do země a my si s tím nevíme rady, nevíme, co bude. Ale Ježíš říká, i v těch nejabsurdnějších situacích tohoto světa něco roste a něco vyroste. Věřme, že něco dobrého vyroste, že se to najde cestu ke slunci. Zatím máme tu sazeničku, jako na tom obrázku, na tom prvním obrázku. Byť už je to rok, co máme tu sazeničku. Sazeničku Božího království máme díl než rok. Víme o ní už více jak 2000 let. Ale stále nic moc nevíme. Nevíme, jak roste, kdy se objeví v našich životech, ale věříme, že vyroste. Boží království je radost, a Ježíš říká, že slyšet a uvěřit téhleté radosti je víc než vidět právě to, co se teď i v našich životech děje. A tak ti řečtí poutníci si mají nechat zajít chuť na to, aby viděli Ježíše, ale mají uvěřit tomu, že Ježíš vzkřísil Lazara a mají oslavit Velikonoce a Ježíše nepotkat. Mají se spolehnout a uvěřit tomu, že Ježíš je ve městě, je s nima, je tam. My jsme na tom podobně. I v našem městě, tam, kde jsou dva nebo tři, je Kristus. Je tu mezi námi, je u vás doma. Taky. Ježíšův příběh svědčí, navzdory smrti a její nesmyslnosti, že máme naději. Máme naději v mnohonásobný užitek a mnohonásobnou radost Božího království. Tenhle výhled, který Ježíš nabízí, není utopie, není ani falešná naděje, je to síla, jakýsi stav ducha, pohotovost ducha, schopnost vyhlédnout ze sebe k věčnosti, k nebeské radosti. Ještě není celá,
to musíme říct jasně, ale už tu je ta radost. Amen. Poslyšte píseň, kterou dobře znáte, známe ze evangelických zpěvníků číslo 176, Někdo mě vede za ruku. Text máme, doufejme, že i zvuk bude dáno. Stišme se ke společné modlitbě. Bože, náš Otče, otcovsky i mateřsky jednající, s vděčností můžeme slyšet tvé zaslíbení, že i kdyby ustoupily hory a pohnuly se pahorky, i kdyby ve světě řádil virus, moje milosrdenství od tebe neodstoupí a smlouva mého pokoje se nepohne. Jsme za to vděční. Už rok žijeme ve zvláštní obtížné době. Pandemie různými způsoby doléhá na celou společnost. Více než kdy jindy si uvědomujeme, jak důležité je zdraví. Zdraví fyzické, duševní i duchovní. A prosíme tě, buď oporou všem, kteří o zdraví společnosti i každého z nás pečují. Za to tě, Pane, prosíme. Ne, smiluj se. Jsme svědky toho, že ustupují hory, hýbají se pahorky, řeky mění svůj směr, teplota se mění. A není to z Božího dopuštění, není to žádná apokalypsa, která přichází z hůry. Je to projev našeho života tady na zemi, naší moci, moci lidstva změnit svůj svět. S touto mocí se učíme pracovat. Zasadili jsme nějaké semeno změny, ale sami nevíme, jestli to je dobré a jestli to dokážeme zvládnout. Prosíme za dar Ducha Svatého, abychom se dokázali rozhodovat dobře, abychom dokázali sázet dobrá semena a také, abychom dokázali svoji moc nevyužít a omezit se dobrovolně. Za to tě, Pane, prosíme. Pane, smiluj se.
Je mnoho toho, co nás tíží, co máme na srdci, ale také, co nám přináší radost. Všechny naše modlitby vkládáme do tichých či hlasitých modliteb. A společně s křesťany všech generací a všech národů a různých denominací a vyznání tě voláme modlitbou, kterou nás naučil tvůj syn. Otče náš, který jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes, a odpust nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moc, i sláva na věky. Amen. Tak, teď bude píseň nebo ohlášky? Milé sestry, milí bratři, vyslechněte prosím zborová ohlášení. Pokud byste chtěli přispět do dnešní zborové sbírky, měli byste už teďka vidět na obrazovkách QR kód, pomocí kterého je to možné, a my tady ve sboru vykonáme sbírku po ohláškách. Děkujeme Tomášovi Hejdovi za doprovod a zpěv k písním, Matyášovi Radovi za technickou podporu při vysílání a Matějovi Odpočenskému za vedení bohoslužeb. Dnes po bohoslužbách proběhne zborová videokonference. Odkaz na videokonferenci naleznete na našich stránkách v sekci bohoslužby. Tato konference nenahradí výroční zborové shromáždění, ale budeme rádi, když společně zhodnotíme uplynulý rok a hlavně se alespoň trošku uvidíme. Budeme rádi, když nám řeknete, co byste chtěli změnit, a nebo jak obohatit sborový program. Jste všichni srdečně zváni. Ten odkaz tedy najdete na našich stránkách www.vršovice-evangnet.cz. V týdnu proběhnou tato shromáždění. Ve středu od 17 do 17.30 bude program pro děti a ve čtvrtek od 20 hodin setkání třicátníků. Pražským synodátem jsme zváni na konferenci, která nese název Výzva víry na cestě k dospělé církvi a proběhne 26. března v podvečer. Bude tam mít blog i Matěj Opočenský a pokud to tak bude, tak se bude mluvit v obecné rovině o naší sborové debatě, kterou jsme vedli před 7 lety. Také. Je to jeden z několika bodů. To je tam trvůj výstup. Si nemyslím, že to bude celý o naší zkušenosti. Ne. Bude tam mluvit ještě Roman, na té konferenci bude mít program taky Roman Mazur, Matěj Cháp, Petr Štulc, Zdena Skuhrova a já tam budu mít takový kratičkej, pětiminutový jako reflexy toho, jak nám ta sborová debata před těma 7-8 lety, jak nás, tak utíká to rychle. Tak. Na našem zborovém webu také najdete informace o novém evangelickém zpěvníku a objednávkový formulář. Zpěvník by měl vyjít ke konci tohoto roku. V týdnu oslaví narozeniny sestry Blanka Vančurová, Jiřina Adamcová, bratr Tomáš Hrubý oslaví kulatiny a dále budou slavit Jakub Ort a Zuzana Kohoutová. Přejeme jim hojnost božího požehnání a vybrali jsme jim z Jeremiáše tyto verše. Já nejlépe znám myšlení, kteráž myslím o vás, dí Hospodin, myšlení o pokoji a ne o trápení. V katakombách, které vyšly minulý týden, také najdete informaci o dvou archových sbírkách, které momentálně probíhají. Ta první je postní sbírka, kterou vypsala diakonie naší církve, a její výtěžek podpoří komunitní školku v Libanonu, kterou navštěvují děti syrských uprchlíků i děti z chudých libanonských rodin. První roky života jsou pro každého člověka nejdůležitější.
Chceme, aby chudé syrské i libanonské děti mohly získat vzdělání a až jednou vyrostou, měly šanci získat práci a tím lepší perspektivu života. Děkujeme, že na tyto lidi pamatujete v modlitbách i ve štědrosti. Druhá sbírka je potom pro Jeronýmovu jednotu, ta je neméně důležitá a ta podporuje stavební a rekonstrukční úsilí naší církve tady v Čechách. Děkujeme vám. Sbírka minulé neděle byla na sborové potřeby a i dnešní sbírka má stejný účel. Děkujeme vám za vaše dary. Bych vám ještě poděkoval Ondrovi Votíškovi, který nás zachránil ráno s druhým počítačem a má při přenosu videokonference. Teď mám slova poslání najítá a nebudou biblická. Včera bylo výročí, smutné výročí, prostě výročí od 44 let od úmrtí našeho českého filozofa Jana Patočky. Upozornil mě na to Benjamin Roll a napsal moc hezký takový, jako takovou kratičkou úvahu a úplně pár větou. A mně se to tak zalíbilo, že jsem si říkal, že spolu s tím citátem od Jana Patočky vám to jako slova poslání dneska řeknu. Ten příběh Jana Patočky, který byl vlastně po několika hodinovém výslechu STB v podstatě umučen a zemřel na následky tohoto výslechu, tak jeho příběh nám kromě té skutečné lásky a moudrosti, lásky k moudrosti neustále staví před oči výzvu života v pravdě. Život v pravdě. A jako usilovat o spravedlivou společnost. Možná právě v té dnešní zmatené a rozbouřené době dostává jeho odkaz velmi aktuální rozměr. S pokorou a obdivem k Patočkovu životu dnes připomínáme jeho památku. Laskavost nikoli nenávist, odvaha nikoli zbabělost, pravda nikoli lež, kritické myšlení, nikoli konspirace. A ten kratičký Patočkův citát. Lidé dnes zase vědí, že existují věci, pro které stojí za to trpět. Že věci, pro které se eventuálně trpí, jsou ty, pro které stojí za to žít. Nějak se mi to propojilo s tím tématem evangelijním a tak jsem vám to chtěl říct. Ať vám Pán Bůh žehná, ať vás chrání na všech vašich cestách, ať vás posiluje ve všech bojích, zápasech v tom, v čem se budeme sami vyskytovat. Hospodin, ať je nad námi, ať je pod námi, ať je po naší levici i po pravici, ale ať ze všeho nejvíce vládne našim srdcím a naší mysli. Amen. Na závěr poslyšte píseň ze Svíta 274. Prosíme tě, dej nám, Pane, sílu. 274. Dívej se na všechny naše
naše zkoušky, jak se utápíme v starostech. Bez tebe by svět byl jenom pouští, bez tebe by život neměl vůbec žádný cíl. Prosíme tě, dej nám, Pane, sílu, chceme začít podle slov tvých